Přátelé, vítám vás tady na akci socialistického kruhu s názvem Český postkomunistický diskurs. Akci, jak už bylo řečeno, organizuje socialistický kruh s pomocí Rosa Luxemburg Stiftung, časopisu Tvar, časopisu A2 a časopisu Solidarita. A budou zde na téma teda postkomunismu mluvit tři panelisté. Stanislav Holubec, historik působící na univerzitě v Jeně, Tomáš Samek, lingvistický antropolog z Fakulty humanitních studií a Jan Černý, filozof. Každý z nich bude mluvit tak 20 minut a poté bude další prostor hodinový věnovaný diskuzi s vámi, s publikem. Takže nyní bych už předala slovo Stanislavu.